Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího dílu filmového světa. Dneska to nebude výjimečně recenze na nějaký film, ale povídání o filmu, který se teprve bude točit. Je to snímek, který má, pokud jde o Česko, tak asi největší potenciál na to být nějaký megalománský, obrovský, velký a třeba i kultovní a cokoliv z toho. Tak, bavím se samozřejmě o filmu Jan Žižka, to už můžete vidět názov a všechno tohle. Mám tady jenom pár informací z ČSFD, nic hrozného. A byl bych velice rád, vy, co na to koukáte a opravdu vás to zajímá, nejenom, že to proklikáte, tak abyste opravdu počkali až do konce tohoto videa, protože asi větší část tohoto videa budu takové jako nevěřící Tomáš, jo, zkrátka. Jistě víte, že filmy miluju a jsem veliký vlastenec, ale nikdy jsem nějak českou kinematografii, ne že nemusel, ale nikdy mě nějak extra nezajímala. A jsou málo filmy, které mě, české filmy, které mě osloví, ale pár výjimek se vždy najde. No a právě Petr Jákl se snaží ty české filmy natáčet takovým tím americkým stylem a teďka k tomu má tu úplně snad největší možnost. Ale jdeme tedy k jádru věci. Takže film Jan Žižka, samozřejmě inspirován skutečným příběhem, tady tohle všechno to asi nemusím říkat, ale tento film je hollywoodsky obsazen, má poměrně, počítám, ale nevím to přesně, to myslím, že ani přesně není, ale má takový rozpočet, aby dokázal být vizuálně, zkrátka na plátnech, aby dokázal vypadat opravdu americký. Což předtím, vys film Kajínek od Jákla a podobně, k tomu se taky dostanu, prostě tak nemohlo vypadat už jenom skrz právě ten rozpočet a jak kdyby tu dostupnost všeho díky penězům. Nyní tady máme film, kde hlavní roli Jana Žižku bude hrát Ben Foster. Což, kdo neví, hrál například Na život a na smrt ve Warcraftu toho čaroděje, což je herec, který v současnosti patří mezi opravdu ty hodně kvalitní herce a hlavně je to doopravdy herec. On umí zahrát perfektně prakticky jakoukoliv roli, dokáže velice dobře zahrát Kladěse, tak i Záporáka. A Bena Fostera mám opravdu rád, to mu jako veliký oblíbenec a tohle mi udělalo neskutečnou radost. Co se musí na Petrovi Jáklovi, tedy režisérovi a prostě tvůrci tohoto filmu, co se jako musí nechat, tak on pokud jde o konkurs, komparz, zkrátka o to jako sehnat lidi a všechny tady ty věci kolem, tak v tom je jako neskutečně dobré, jo. Asi je to díky jeho konexím, já nevím. No zkrátka vztahům jako k lidem v Hollywoodu, co má přece jenom, že jo, byl kaskadér, mohli jste ho vidět i ve filmu XXX s Vinem Dieselem a právě s režisérem z tímto filmu jako dobrý kamarád. Opravdu nevím, jestli to má až takovej vliv, myslím si ale, že jo, že jen tak normálně, něco zatím zkrátka musí být. Ale tohle jsou dohady, domněnky pouze, to jako nechme být. Co chci říct? Hlavní roli Ben Foster, OK. Druhá hlavní role nebo hlavní vedlejší role je Michael Caine, což je pro mě prostě ikona ani ne tak anglických filmů, ale opět herec jako s velkým H. No prostě pan herec s velkým P, to je jedno. Jo, ale Michael Caine, ať už vezmeme filmy, kde ho obsazuje Nolan, a nebo zkrátka jakýkoliv jeho, já třeba od něho strašně miluju Dostaňte Carter, jo, Get Carter, prostě ten film není extra výjimečný, ale já ho tam mám strašně rád. A navíc Michael Caine, kamarádi, kdo neviděl ten film, já se omlouvám, že nevím, jak se jmenuje, ale hned vám to řeknu. On hrál ve všech Nolanových, jasný, Dunkirk, jo, tady tohle, ale Interstellar, ano. Ale on hrál v takové anglické verzi Gran Turina. A to se jmenovalo Harry Brown. Kdo to neviděl, kamarádi, podívejte se na to. Jmenuje se to normálně Harry, HARRIBROW, Harry Brown. A je to anglická verze filmu Gran Turino. Jo, a to je třeba pecka, to je taky bomba film. A co si bude povídat, 85-letý Michael Caine, prostě na to, jaký má věk, tak je to furt neskutečný střelec, neskutečný hovado. A i takováhle osobnost, takováhle ikona v tomto filmu bude. Dále, do třetice, tam bude hrát Til Schweiger, což je německý herec, mohli jste ho vidět například v Hanebných panchartech, teď nevím přesně, koho hrál, jako jakou roli, ale opět Til Schweiger je taky, mám ho strašně rád, toho herce, a to už máme tři herce, kteří
Minimálně dva z toho dokážou sami táhnout film a být zkrátka tahouní toho filmu. To znamená, že pokud se Petr Jákl bohužel bude někdy, jakože až se film natočí, vymlouvat prostě na cokoliv, tak opravdu, co se teďka může posrat, a pokud ten film bude neúspěšný, tak jen proto, že on prostě není dobrý režisér, a i k tomu se dostaneme. Dále tady máme ještě pár samozřejmě, nebo pár více zahraničních herců, ale máme tady i přední české herce. Ondřej Vetchý, Marek Vašut, Jan Budář a tak dále, a tak dále. To znamená, pokud jde o obsazení, tak ten film je naprosto špičkový. Naprosto špičkový, jo. Nejsou tam úplně ti AA američtí herci, ale jsou tam herci, kteří dokážou oslovit a kteří dokáží lidi do toho kina natáhnout, jo, prostě přilákat, jo. Mimochodem hraje tam i Roman Šebrle, který na fotkách vypadá úplně neskutečně. On má zkrátka, já jsem samozřejmě heterosexuál, ale jo, dobře, tak teďka vyzní blbě, no, nebo vyzníte, pro co řeknu, ale řeknu to tak, jak mě to hnedka napadlo. Roman Šebrle má zkrátka strašně jako výraznou tvář a hereckou. On vypadá, on prostě, on je fešák, on se líbí každé babě, ale teďka, jak má ty vousy a v tom filmu, a nevím, jestli jste viděli, napište si do Google vyhledávače Roman Šebrle, film Jan Žižka, nebo něco takového, jak vám vyjede fotka, on prostě vypadá úplně neskutečně dobře, to je úplně prostě fotka na tapetu mobilu, nebo na tapetu noťasu, jaký on je, prostě jako sympatiák, charismatický frajer, ty vole, jo, a tam počítám, že bude mít nějakou mini roli. Možná třeba takovou, jakou měl David Beckham ve filmu Král Artuš. Ano, Král Artuš, legenda o meči. Tak asi třeba zřejmě jenom něco takového, ale jako je to super. Takže, pokud jsme si teďka řekli o tom filmu, tak nějak těch pár velice důležitých věcí, tak, nebo těch nejdůležitějších takhle, těch nejdůležitějších věcí, tak právě musím říct jeden poznatek. Ten film má opravdu nakročeno pro to, aby to byl dobrý film. Ale, a proto jsem na začátku tohoto videa řekl, ať dokoukáte do konce, protože teďka to začne, ale já mu bohužel věřím úplně minimálně, strašně málo. A Petr Jákl je ikona tady české kinematografie, pokud jde o to, aby aspoň trošičku tahal ty filmy někam jinam, do Ameriky. Ovšem, když se podíváme na jeho hereckou kariéru, tak OK, má tam právě ty XXX, jo, a má tam prostě americký film, jo. Hrál například i ve Třelec versus Predator jako mininoli v Eurotripu, což bylo celkem vtipný. A zkrátka jako nějaké mini role, jo, on byl jako kaskadér, takže tohle tam měl. Ale pokud se podíváme na producentskou filmografii, což OK, ale režijní a scénaristickou filmografii, tak v roce 2010 režíroval film Kajínek a napsal scénář. Ten scénář, to bych až tak neřešil, jo, no to, že někdo napíše scénář, tam stejně může být milion pomocníků a platí to i teďka u Janovi Žižkovi, jo, on jako psal scénář, ale pomáhalo mu i více lidí a toho bych se tak nějak nebál, čeho se ale obrovský bojím, je právě ta režie. Ještě jednou tedy, Petr Jákl režíroval film například Kajínek. Ten film prostě se snaží být americký a není dobrý. Ten film není dobrý. Rozhodně to není propadák a brak, vrak a něco jako, co si zaslouží jako jenom hejt, to určitě ne, ale taky to není prostě dobrý film, jo. Kajínek je absolutní, úplně brutální průměr, spíš podprůměr a právě z toho režijního hlediska ten film není zvládnutý vůbec. Pak tady máme o 5 let později, z roku 2015, horor Ghoul. Tohle byl horor, na který jsem se velice těšil, už jen proto, že film, já tady dokonce mám i jakože speciální edici, ne, toho filmu, já vám to hnedka ukážu, jestli to teda najdu Tyjo, kde to je? Aha, tak já ho mám někde jinde, já se omlouvám. A jestli toho Ghoula najdu, co bych vám mohl ukázat, mám ho tady. Mám ho celou dobu na druhé straně, jo? Je to dokonce film, co je ve 3D a limitovaná edice, tady prostě máme něco k tomu filmu, jo, všelijaký tady blbosti. Je to v češtině, tak mimochodem tady tohle psaní, jo, tady máme právě, že jo, jedno z nejznámějších ruských, myslím, že to byl Rus, masových vrahů, Čikatila a podobně, Devilenko, Evilenko, že jo, nebo jak se mu ještě říkalo, nebo to byl zase někdo jiný. No zkrátka, jako, jo, už jenom tady tohle, že jsem si sehnal a prostě chtěl jsem tenhle film. Já jsem na to totiž v té době nebyl v kině, ani nevím proč, tak jsem se na to hrozně těšil, ale od začátku, co tento horor šel do kin, tak byl
podprůměrně hodnocen. A co chci říct si třeba právě k druhému režijnímu filmu Petra Jákla, Gul. Ten snímek je natočen ve stylu Zahrada Blair Witch, jo? Kamerou prostě, jo, rozumíte? A jako kamerou je natočený každý film, ale ve stylu Zahrady Blair Witch. Ten film má obrovský potenciál, přece jenom Rusko, ruská krajina, Čikatilo, masový vrah, který je do dneška tak nějak jako... On má kolem sebe takovou tu úplně pekelnou auru a to do toho filmu šlo opravdu dobře vtisknout. A ta atmosféra v tom filmu není nejhorší, ale všechno ostatní ano. A opět, bohužel, opět, je to režisérsky, sorry, zvládnuté strašně špatně, ten horor. Já se na něho jednou za čas prostě podívám, řeknu si jako jo, ale ten film je špatný. Ten film je špatný. To je podprůměrný horor, jo. A najednou tady máme po dalších 5 letech film Jan Žižka. Megalománský, historický tyhle snímek s hollywoodskými předními herci, kde napsal scénář a režíroval právě Petr Jákl, který má za sebou 2 filmy, které oba dva jsou režijně absolutně špatně natočené. Já pevně věřím, že Petrovi Jáklovi jako rupne v bedně, tak jako třeba Kevinu Costnerovi a natočí a podaří se mu natočit něco jako právě Costnerovi, třeba Tanec vlky, jo. Kevin Costner v životě jako nic tak nějak režírně prostě jako nedělal, nic, ale jenom boom, Tanec vlky, tyhle, jeden z nejúspěšnějších nebo nejúspěšnější western všech dob. A režijně, to je hrozný slovo, a režisérsky, ale ono je asi, dobře jsou asi správně, že obě dvě, nepodstatný, je film Tanec vlky úplně geniální. A to byl první snímek Kevina Costnera, prostě jako jo, co natočil, pokud se nepletu, nebo jeden z prvních, nebo opravdu úplně první, jo. Dále krásný příklad Mel Gibson a jeho Statečné srdce. Statečné srdce je pro mě nejlepší historický film a ten už asi nic nepřekoná. Jo? Number one, Statečné srdce, pak Gladiátor, Království nebeské a tak dále a tak dále. A opět, a režíroval to sám jako herec a režisérský je Statečné srdce taky. To je naprostá genialita. A najednou to natočil člověk, který prostě jako jo, není režisér, tak jak Spielberg, Ridley Scott a tíhle. Prostě herci, kteří najednou stoupli před a za kameru teda a bum, natočil něco takového. Já pevně doufám, že tohle se podaří i Jáklovi, ale dostáváme se k jádru tohoto videa. Já mám z toho hrozný strach. Hrozný, protože Jan Žižka, a to nikdo ještě z nás pořádně neví, ale nevěřím tomu, že to bude nějaký komorní historický film, jo? Že bude natočený tak nějak jakože, nebo že se ten film bude držet tak nějak při zemi, a bude to třeba víc o těch dialozích, jo, a bude to víc zkrátka komorní, natočené tak, aby ten režisér to mohl lépe podchytit, udržet a i tak se udělají zajímavý snímek. Já bych neměl nic proti tomu. Ale vzhledem k předešlým jako filmům a celkově, jak si myslím, že Jákl, prostě nevím, odhadl bych ho spíš na to, že bude chtít natočit právě historickou akční řezničinu, jo, epický bitvy, epický bitky, akční scény a tohle všechno, megalomanský, a tomu já absolutně nevěřím. Prostě absolutně. A já chci, abych se spletl. Chci, strašně chci, ale já nevěřím tomu, že tohle takhle může zvládnout. Kdyby to vzal tou druhou stranu, jak jsem řekl, natočil komorní historický film, protože herce na to má, sakra na to má herce, tak jako třeba jo, ale on to natočí jako akční historický film. Což není problém, Statečné srdce taky. Akční historický film, tam je akční scén, zabíjení úplně neskutečně moc. A z toho mám obrovský strach, obavy. A dozvíme se až příští rok v roce 2020, jak jako ten film jako celek dopadne. Ale to tedy k tomu, co jsem chtěl, jak kdyby to hlavní v tomto videu říci. Já určitě na ten film půjdu do kina, protože chci podpořit českou kinematografii a já jsem vlastenec a jsem hrozně rád, že někdo něco takového natáčí a že prostě jako jo, tam máme ty americký herce, když on to není čistě český film, jasně, je to koprodukce, blablabla, ale mám z toho ohromnou radost. Na druhou stranu ale z toho mám i hrozný strach a bojím se, že opět to nás jako Čechy, Českou republiku prostě na pár let pohřbí, pokud jde o megalomanské filmy jako s českou, nebo s hlavní českou jako tématikou, nebo s něčím takovým. Protože pokud se to Petrovi Jáklovi, prosím Boha, povede,
tak nám to může otevřít fakt ty dveře jakože hodně. Ne jakože filmy, americké filmy, které se natáčejí v Česku, ale celkově čeští režiséři, celkově ta česká kinematografie může jít to strašně nakopnout. Jo? A najednou jo, hollywoodští herci nebo známí herci najednou vidí, jo, v Česku, dívejte se, co tam natočili, ty vole, s Benem Fosterem a s Kaneem, vole, a se Schweigerem, ty vole, nějaký česko, já nevím, jestli to česko-americký film, jo, a dívejte se, a jaká je to pecka, OK, čeští režiséři, jo, jak někdo něco, a už se sem třeba i ti světoví herci můžou hrát, jo. Ale taky to může být přesně naopak. A natočit nějaký bullshit jako Uwe Boll, vole, třeba Dungeon Siege, vole, se Stathamem, nebo já nevím, jo. A pak si právě spíš ti herci řeknou, no tam v Česku, dívejte se, co natočili, vole. Toto pohřbilo kariéru, vole, Michaela Caina, vole, Ben Foster, vole, ten se z toho vyhrabává dodnes. I takovej to může mít scénář. A bojím se toho hrozně. Ty důvody, proč se toho bojím, jsem vám řekl a... Můžu se plést a doufám a modlím se, abych se spletl, jo. Vlastně ze všeho, a je to nejlogičtější, ze všeho, zkrátka jenom usuzují... Zkrátka se zkuš z jaklových předešlých filmů, jo. Z ničeho jiného prakticky usuzovat nejde, ale tam to jsou dva filmy ze dvou, který jasně říkají, jaký on má režijní schopnosti. Ale jak říkám, třeba mu přes noc prostě překvaplo, hruplo v bedni jako Costnerovi nebo Gibsonovi a natočí epos, který se stane kultem. Tak jo, kamarádi, určitě mi napište po toto video váš názor, jak si myslíte, že ten film dopadne, nebo jakýkoliv poznámky k tomuto tématu, cokoliv, velice rád si to přečtu. Pokud toho bude vícero, klidně můžeme natočit další video, dál o tom debatovat a já budu držet všem ty vole pěstí a prsty a cokoliv, kteří se podílejí na tomto filmu, ať to sakra dopadne. Díky moc, mějte se a ahoj. Čau.